Teplice dvakrát po sobě zabrali i vlastně díky výhře s Jabloncem, tak už jsou z nejhoršího venku. Nicméně teď v Teplicích řeší jinou kauzu, kauzu Martina Chlumeckého a jeho dodatek ve smlouvě. On tam má totiž to, že když se Teplice nezachrání, sestoupí, tak on je volný a může jít kam chce. A to se teď Teplicím nelíbí, protože to ještě uzavřelo to minulé vedení a chtějí to vyjmout, tuhle klauzuli. Protože mají pocit, že Chlumecký třeba nebude do toho hrávat úplně všechno, že mu to jako může být jedno na jaře, jestli se zachrání nebo se stoupí. Vadila by ti tam tahle ta klauzule, kdyby si byl třeba jeho šéf, kdyby si byl ve vedení klubu? Tak asi když se uzavírala ta smlouva, tak by mi to vadilo. Jo, ale když už ta tam je, tak se s tím nedá nic dělat a je to o té důvěře, že si musí důvěřovat, že prostě dá, přestože je tam možnost, že když se stoupí, že odejde zadarmo, takže, ale že ten kluk stejně do toho dá všechno. Teď už se s tím nic neudělá, takže si myslím, že zbytečně... No udělá, kdyby on přistoupil na to, že to vyndaj, že jo? Já si myslím, že je nefér, že to po něm chtějí, já bych to po něm nechtěl. Prostě když to tam podepsali, i když to bylo starý vedení, ale teď je nefér dostávat do té situace. A vůbec to otvírat. Prostě takhle ta smlouva je, nic se s tím nedá dělat, musím s tím počítat, jde se dál, ať se soustředí na ten fotbal co, a musí mu důvěřovat, že prostě to nemá v té hlavě. Je to normální tyhle dodatky ve smlouvách? Jako? Tak já myslím, že jo, tak každý si tam dá, co chce a je otázka toho, jestli to vedení to, na to přistoupí. No. Tak jako jestli se takhle dohodli, jak říkáš, s minulým vedením, tak teďka by to měli respektovat a... Ono to bylo vlastně v minulé sezóně, takže asi myslel, že to podepisují na ten jeden konkrétní případ, jenže v té smlouvě to zůstalo, že jo, i na další sezónu. No, tak máte nějaký zvláštní klauzule ve svých smlouvách? Já jako? Smlouvy nečtu třeba no. Vůbec. Aha. Já musím, si podáváme ruku. Jenom. Já musím, protože jsem vlastně producent, tak musím jako si hlídat ty věci a samozřejmě bych chtěl, tady u fotbalu je výhoda, že když máte nějakou hvězdu, tak si můžete pohlídat. Protože samozřejmě nechcete, aby přestoupil do nějakého klubu a když budujete nějaký tým, tak vlastně to trvá roky, že jo? Když to my, no. Když uděláme třeba muzikál a vybereme si nějakou hvězdu, tak já ji tam nemůžu jakoby podepsat jenom exkluzivně, protože vím, že bych by se neužívala, že jo? Takže u fotbalu je to trošku něco jiného. Ale já chápu, že třeba dobrý hráč má klauzuli nějakou, že pokud by klub přestoupil dolů, tak má tu možnost jako přestoupit do nějakého lepšího, protože chce hrát tu nejlepší ligu a herci to mají horší, teda lepší oproti fotbalistům a sportovcům, že oni končí tu kariéru, že jo, můžou skončit, nemusí se jim dařit, může být nějaký zranění a v tom je, a proto si myslím, že by mohli, že by měli mít takovýhle jako právo se rozhodnout, jo, jasně, když se stoupí klub, že jo, já si myslím, ne, do smluv může dát cokoliv, no. Cokoliv, jakoukoliv podmínku, ale když tím vám to někdo podepíše, tak potom už prostě bys to měl dodržet. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.